této části už bychom vůbec nemuseli otáčet. Tyhle pruhy by byl výstup finál. Protože začet teď nastává v podstatě nejhorší část. Sloupce se prostě nesmí pohybovat. Jakákoliv nepřesnost se pak projeví při výseku, to znamená kontura výseku pak neodpovídá grafice. Teď nastává manipulace s jednotlivými užitky, což je velmi problematický. Ve spoustě případů tam jsou různé druhy, takže nesmí dojít k tomu, že jeden užitek se dostane na druhý. V případě Atlas Bloomer bychom tohleto už nemuseli dávno dělat, protože v podstatě bychom měli pruhy a řezání na tyhle jednotlivé užitky už by probíhalo v tom novém stroji. A teď jsme vlastně ve fázi, kdy musíme jednotlivé sloupce vzít a přemístit na paletu, aby je mohli dál protlačovat, což je obrovský riziko, jestli se jeden zamíchá mezi druhým. Obzvlášť, když si představíte, že tam jsou různý druhy a máte toho opravdu na několika paletách.